What's up, vidíte u dalšího videa. Dneska jsem tady společně s Tomášem. Čau, Tome. Dobrý den, Honzo, dneska jedu ve své nové kombinéze, ale ty to neuvidíš, protože jsem v autě. Ne, neuvidím. Nová kombinéza, Tomáši, ukáž, oranžová, okay, jo. Já můžu najet takhle před tebe, že jo, ty to uvidíš. To není nová kombinéza, to jsi měl už minule, to byla taková ta broskvová barva. No tak broskvovo-lososová, v pořádku. Dneska si zahrajeme mapu od českého tvůrce, mapa se jmenuje Nov hashtag 1. Vanilla skill test a bylo tam napsané moje jméno, Tomáši, bylo tam napsané tvoje jméno. Okay. A na to, že to je vanilla skill test, tak to má 43%, takže jsem zvědavej. Kdo to hodnotí, kámo? Jakoby kdo hodnotí, co je a co není vanilla, protože jakoby jestli no to má 43%, tak většinou to autor, že jo? Většinou no autor to hodnotí. Ty ses nezasek o ten kámen? Ne, protože musíš jít vedle něj úplně vlevo. Je to takový trošku, jak to říct, rustikální nájezd, okej? Okay? Rustikální. No, jedeš správně. Dávaj, Tomáši. Jo, aha, to se musíš hodně rozjet. Aha. Jo, dobrý, já myslel, že to bude nějaký bait, že tam budeš muset dopadnout. Ne! No tak nic, no. Je, vítej! Ty jsi to taky neskočil. Nebo jsi spadnul vodinu úplně? Ne, já jsem to neskočil. Já jsem bohužel... Vzdáleností to bylo v cajku, ale úhlem to bylo méně v cajku. Jo, já bych jenom rád podotknul, že když se tady nerozjedeš dostatečně, tak jako ryb. Takže tady doporučuji si najet už na ten betonový blok. Vrchní stranou, Tomáši, vyskakuj. Yes, to je vončo. Kámo, to nedám. Ne! Jo, no ale jako, vyjel jsi tam správně, no moc pomalu, no. Co ti dát to řekl? Kámo, jako, ale... Odkud se máš ještě rozjet, jako to není možný, tě já jsem jel z toho betonového bloku, what the fuck. Yes. Jo, tohle se dáš. Jo, nice, kámo. Na kola dokonce, kámo, wow. Easy. Okay. Hele, tady je taková malá platformička a čeká nás to znovu. Počká, kam mám skočit? Jo, tamhle. Já to už to vidím. Ne, tady zase musíš doleva, ok. Jo, takhle sem. Stůj. Dobrý, on je tam checkpoint, já už jsem se trošku lek, že to budu muset dělat. Je. A bacha, je tam boost hlavně, tak se nalekni. Jo, okej. Okay. A tady naopak je ti levou stranou, vyjíždě, jo? Hej, můžu prosím skočit na to? Dobrý, ne, jsem na checkpointu. Jsem v cajku. Kolik to má vůbec checkpointů, Tomáši? 7 ze 17. To jsme už celkem daleko, to je vanilkový, to bychom mohli dát za 10 minut. Tak jako my jsme na začátku projeli hodně takových těch checkpointů zdarma. No, to je pravda, to je pravda. To teprve přijde, jako. Ale tady to vypadá, že máme Tomášovy trubky. No jasně, Tomášovy trubky. Ale s otvorem, takže jako těžší Tomášovy trubky. Kamo to si čo chybalo? Milimetry. No, oh, bylo jich veľa, ale teda... Nevadí. Tak tady je úplně úzká Tomášova trubka. Můžu říkat, když hovoříme o Tomášových trubkách, tvoje trubka, když to natáčím s tebou? Jako... Nebo to nejde? Ko? No, tak nic. Jakože tvoje trubka, Tomáši, mě... Ne, zatím mě nepotrápila, ale věřím, že tebe možná trochu potrápí. Kamo, dělaj si srandu. Zacouvej tam! Co stalo? Kamo, já jsem dopadnul přímo před ten checkpoint a mě odrazilo prostě ta cist... Jo! Máš to? Jo, nice. Jsem se lek, že se respawnu zase zpátky na začátku. Nice. Tak ty tady máš Tomášové trubky a jedeš dál. Teda tvoje trubky jsem chtěl říct, Tomáši. No jasně, no v pořádku. Každopádně, lidi nám psali, že byste měli si dát s Marvexem duel. Tak já jsem říkal, že by to mělo být jako férový a měly by tam být dvě cesty. Jedna, která by byla vytvořená pro tebe. Okay. Jedna pro Marvexe, protože přece jenom Marvex hraje víc GTAčko než ty. To je pravda, no. A už máme i mapu, kterou na to někdo vytvořil. Okay, autora, od kterého jsme hráli mapy. Takže, jenom vám jsem to takhle chtěl říct lidi, že se na to připravujeme, protože... mapu na to máme. Jo, oho. Kamo, těsně. To bylo těsný. Ale jako takhle, jako já, hele, nechci si stěžovat, jo, nechci znít jako... Nevděčně nebo tak, ano. Ale tohle mi přijde jako moc to lehký Tomášovi trubky, protože ty z nich nemůžeš vypadnout. Jo, to je ono. Tady tak... je prostě na konci ta zarážka. Možná jako... to lidi dělali prostě pro tebe, možná autor to dělal možná prostě jako... Možná si autor řekl, no, prostě no. Hele, chudák, já ho nebudu trápit. Přesně. Nevím, je to možný. Ale tohle bylo až moc jednoduchý nějak, jako. Jsem vzal čekaj, která je ta správná, levá? V obě. V obě, ok.
Tak jako pořád, Tomáši, je to vanilla skill test. Jo, takhle, no, jasně, no, to dává. Takže tím, že je vanilkovej, to prostě musí být. Jo, a my se máme vrátit, tak to, sorry. Když se máme vrátit, aha, takže to bylo vlastně úplně jedno, kudy pojedeš, chápu. O, dobrá. Tomáši. Ano. Myslím si, že nás čeká jedna dobrota a není Babicová. Jo, přeskok do ty, o, počkej, to musí skočit, kde je ta díra, nahoře? Jo, nahoře je ten trojuhelníček. No. Jo, ten trojuhelníček nahoře. To by mohlo jít, kámo. Počkej. Čum, first try, kámo. Pojď. Kámo, já jsem trefil přesně doprostřed. Ale viděl jsem to, byl jsi blízko, no. Kámo, jak na terč prostě, přesně doprostřed. A naštěstí tady je dobrý respawn, že se akorát můžeš rozjet. Jo, jo. Jo, teď jsem měl správnou rychlost, ale špatný exit. Pořád, Konzo. Hele, my jsme každý jeli jinou stranu, takže my každý jezdíme. Jo, jo, jo. Chápu. Ne, kamo, easy shit. Nazdar. Kamo. Mhm. Ale já se podívám. Jo, dobrý. Jsem radovat, že se podívám dopředu. OK, to bylo dobrý, jak jsme to měli krásně synchronizovaně. Kamo, každý ještě z jedné strany, moc pěkný. To je jako... pořádku, moc v pořádku. Hele, jako 10 minut to nebude, ale... Počkej, kam máš skočit? Tam je nějaký skok velký? No, tam je boost, ty máš vjet nahoru a pak je boost, ale jako nevím, kam máš skočit. Jo, tamhle, tady je plošina. Na tu plošinu, myslím. Jo, tam je taková plošina. Takže tentokrát jedu doprava. Máš tam tu středovou čáru a prostě pod ní za to doprava. Jo, tady! Jo, kámo, prosím, doleť tam! Jo, mám to! Nice! OK. First try! Jo, já jsem vůbec pěkně nevěděl. Pěkně, Tomáši, pěkně. Dobré, jenom, i za tož doprava, OK. Jako, fungovalo to? Kámo, konečně, tvoje veteránská rada se jednou vyplatila prostě. To je furt vždycky tam prostě skoč, ne? Kámo, já nevím. Kámo, já jsem prostě nikdy neřekl, tak tam prostě skoč. To jsem neřekl. Ne, to byl bait. Ne, já jsem byl hlupák. To byl nějaký bait? Ne, jenom se musíš trefit prostě do úzkého obchodu takový, jo. Kámo, já tam jezdím... Jezdím moc doprava už. Ne. Ne, v pohodě, Tomáši, užij si své prvenství. To je prostě poprvý, ne, já jsem říkal, to je zase, no, prostě je doprava, ne, tak říkám, dobrý, pojedu doprava. A prostě skočím přímo na tu plošinu, no, tak dobrý, no. A ty jsi tam měl nějak pomalej, ty jsi měl full speed, ne? Ne, právě to bych neskočil, ne. To není možný. Ty skáčeš před to. Dobrý, tak já nebudu zatáčet tolik doprava. Jo, počkej, to bude jednoduchý, dobrý. já jsem se fakt lek, že tohle bude hodně zlý. Ne. To mě bude stačit. Ne. Dobrý, kamo, stačilo ubrat plyn. Kamo, tak tam se musíš rozjet. OK. On se už nevyberem, dobrý, jsem u tebe, Tomáši. Jsem u tebe. Tak, jsi tady? Lehce mě začínáš tvát. Jo. Jsem okay. Na wallrideu, no. Tady nějaká prasárnička. No, musíš najít si v klidu, ať se trefíš do té díry, prostě. To je díra? Jo, musíš trefit díru. Já jako dobrý. Tahle, aha. No jasně, no já jsem trefil tu trubku dvakrát. Chápu. Tak a teď musíme zády k tady k té díře a rozjet se a skočit do té trubky za náma. Jo, takhle, okej. Okay. Takže, ale musíš se pořádně rozjet, já jsem se rozjel jen tak jako, že jsem si řekl dobrý, to bude v pohodě. Jo, chápu, a hodně rozjet, jasně. Musíš se hodně, musíš až úplně na kraj k tomu. A bude to stačit? Jo, tam. Jsem tam. Ne, no. Ne! Viděl jsem tě. Dobrý, jsem tam. A podle mě tou trubkou sjedem v té plošině, ne? Hlavně tam bacha, tady je díra, já tě budu chytat. Takhle, já vidím ten checkpoint, ale to asi neskočím z té trubky, ne, na ten checkpoint. Ne, to musíš sem. To asi nedám. Jako bylo by to pěkný, byl bych zase první, ale asi to nevíde. Pojď. Jseš tu. Nice. Ale mohl bych se zotočit, Tomáši, nebudu lhát. Jo, pohodě, počkej, a máme to projet, nebo máme skočit tou dírou na ten checkpoint? No jako, počkej, možná projet, protože ono to vede nahoru. Tak tady by mohla být ne, kámo, cesta. To nedáš. Ty musíš projet tou trubkou a tady je plošina. Kámo! Jo, to projedeš tím, no jasně. Wow, dobrý, jsem tu. To jinak bys to nedal, no. Full speed. Full speed, no. Pojď. O ne, kámo, ty jdeš moc vedle. Chytě! Ne, jo, dobrý! Nice! Yes! Jsem tady. Wow, okej. Okay. Dobrá, ale byla to dost velká plošina. Hele, tady to vypadá, že nahoru, po trubce, jasný. Mm.
Ne, nahoru jsem říkal, dobrý. Dobrý, ustáli jsme to. Teď, já teda ne, no, dobrý. Teď úplně nahoru. Jako asi bych to taky nenazval úplně jako vanilla skill testem. Ale je to dobrá mapa. Myslím si, že to máš, je to takový akorát vanilla skill test na nás dva. Že s tím ani jeden jako nemáme problém. Okej. Kam mám jetaš? Nahoru úplně. Tam jsou pak takový šipky, těch se nesmíš jako bát a pak tam je takový dno. Ne. Teda šipky ty... O! Kde jsi byl? No, už byl mega nahoře a sundala ta vrtule. Tady díra! Jo? Kámo, tam jsou všude díry, jakože... Ty jsi to vzal hodně proce nahoru. No, ale projel jsem to, jako v pohodě. OK, já jsem to úplně pomaličku. Ale nahoře mě sundala ta vrtule. Zjišťoval jsem co a jak. Hele, jak moc si ještě dá oddálit ta kamera? Dáš escape a tam někde bude kamera. Jako settings? Kamera, no. OK. Haló? Yes, počkej, soustředím se. Wow, tady je tohle z toho hýbající se. Ne! No, ne! Taky se to sundalo. Ne! Kamo, taky padáš ze zora. Jo, spadl jsem úplně. Na stejném místě, určitě. Taková ta velká platforma hýbající se. Jo. Mm-hmm. Jak si změním tu kameru? Mně to ukázal popcorn, ale já to nemůžu prostě najít. Já jsem se to snažil najít už předtím. A tam někde... Jsem kamera. Tam někde no. Jako kamera a tam bude... No. Je tam high a low na vehicle kamera. Vehicle kamera hide. No, jo. High. No tak ježišmarja, to mám hned. Easy. No, kamo. Ako, nebudu lhát, je to lepší podle mě. Dobrý, jsem tam. Tam už je konec potom, jak projedeš tu hejbající se věc. Nekecej. Takže já se tady snažím hrát s kamerou, já jsem mohl být první, jo? Jo. To je dobrý. Jsou tam díry, Tomáši. To je jako... No, já jsem kolem nich jel, jako, ale já jsem mi kámo všechny projel úplně v pohodě. Pak já jsem tam nezastavoval nikde. Já jsem prostě jel nahoru celou dobu. A pak mě sundala ta platforma, já už bych tam byl. Hele, blížíme se k checkpointu podle mě, teda k finálnímu cíli, ne k checkpointu. Jo, díra. Mhm. Tady musíš... Jo, Tomáši. Ono totiž, víš, co mi pomohlo, že já jsem měl hodně prudce nahoru, takže jsem všechny ty díry myslel. Když se snažíš pomaličku jako vytáčet, tak prostě jedeš do těch dír. Já jsem to jel pomalu a když jsem viděl díru, tak jsem se jakoby obkroužil to kolem dokola, abych, víš, jak, abych prostě neměl problém. Tady to potřebuje větší rozjezd. To prčit, kámo, ne. Já to nemůžu dělat jako ty. Jako jak? No, že se jako jedu pomalu a sleduju, jestli tam je ta díra, protože já pak prostě vypadnu nahned jako. Okej. Okay. Dobr... Kvančic. Kámo, Kvančice jsou taky moje oblíbené město. A dost. Zase povoláváš tunu? Kámo, no. Je to tak. O cože tam bude teď? Honza. Yes, ono to tam stačí díra. Zastavit, to bylo takhle primitivní. Jasný. Dobrý, Tomáši, já si můžu vědět do cíle. Ne, kámo, vydrž. Dobře, vydržím. Tak, dobrý. Pak už není další díra. Ne, nepadej. Opatrně. Dopt, kámo! Ano. Nož zarývá se do stěny. Kámo, já jsem teď třikrát za sebou spadnul nahoře prostě u té poslední platformy, co se točí. 2000 years later. Yes. Dobrý, seš tu. Kámo, jsem tady, nice. Tak a teď super. Tady si najdeš na... Wallride. Na wallride, víš jak? Není problém. Jo, ty nemáš žádný další čekání. Ne, to už je cíl. To se nestalo? Tohle z toho můžeš úplně vystřihnout, Tomáši, já jsem udělal to stejně. Jo, tak jo. Takže teď jste nic neviděli? Ne. A dobrý, že když máš ta 20, tak nemusíš držet plyn. Kamo, ne, já to nedám. No jasně, tam nesmíš zbrzdit. Ne. Kamo, já si dopadnu do cíle. Ne! Ne, kamo. Tak já to teď musím dát. Tomáši, teď to musíš dát. Druhý take to musíš dát.
Musíš jít prostě plnej. Potom, jak to začne to, tak musíš jít plnej. Já vím, no, já vím. A rovně musíš jako. Ne, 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 co děláš? Co ty děláš? Co děláš, kámo, ale ne! Proč jsi šel doprava? Ten pressure, pojď, který by pojď, si pojď, pojď, dej to. Kámo, tak já to udělám. To Tomáši, nedám, kámo, za 9 vteřin. To dáš, Tomáši, pojď. To nemůžu stihnout, kámo. Tomáši, ne. No, Tomáši. Kámo, ale to je prostě, že jsi skočil do cíle, to je ten pressure. Jak ale já vím, tomu... ale tohle je takový nepříjemný končení map, protože když ty máš cíl, do kterého ty skočíš, ale nemusíš ho dát na první pokus, prostě jeden nebo druhý vždycky musí mít DNF, no je to zlý. Kámo, tak tohle bolí, kámo. Já se omlouvám, Tomáši. Já se omlouvám. Na další mapě, příště budu čekat až do té chvíle. Než dáš cíl a pak se budu snažit. Kámo, ale prostě já jsem to dal, já jsem jel před tebou, já bych tam skončil i první. Ale... já jsem myslel, že máme spadnu na nějakou plošinu, tak jsem dole zbrzdil. Já vím. No. Hele, tohle z toho všichni Tomášovi započítáme jako výhru, jo. Dneska Tomáš není mistr výmluv, dneska Tomáš měl vědět, že rychlost je cesta, okej. Okay. A tak, takže tohle je od nás dneska všechno. Díky, že jste koukali, pokud vás to bavilo, budeme hrozně rádi. Když dáte like, můžete napsat něco dolů do komentářů. No a vidíme se příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau. Čau.